Povídání s profíky o české gastronomii. Dobrý den, vážení posluchači, vážení diváci. Honza Čulík je naším dnešním hostem, nebo mým hostem. Ahoj, Honzo. Ahoj. Honzo, my jsme se potkali, už ani nevím, jak to je, 2,5 roku, možná víc, díl na Founders akci, kterou dělá Vítě Horký. Ty jsi mě úplně zavalil takovou jako energií a vlastně originalitou. Jo? A zavaluješ mnoho lidí, protože z Tábora se do republiky žene úplně originální závan. Ale ty jsi nikdy nepatřil do gastra. Jak se rozvinul ten tvůj příběh vlastně v tobě? Tak vlastně ta historka tomu, jak jsem se dostal k hospodě a ke gastronomii, už je možná trošku taková chlupatá, oříkaná, ale můžu to říct znova. Spočívá to teda v tom, že jsem chtěl žít v Táboře. No a v Táboře před 7 lety nebylo úplně moc potřeba odborníků na energetickou bezpečnost z hlediska jako mezinárodních vztahů, takže už v té době moje jako velká láska díky nějakým zkušenostem tady ve Veltlínu s Bogdanem Trojakem byla naturální vína a vlastně hrozně se mi to líbilo, protože nějakým způsobem to tam byla zmíněna ta myšlenka nějakého přesahu v té gastronomii, nějakého sociálního přesahu vzhledem k tomu, že člověk pracuje s farmářema, s vinařema, který u toho přemýšlejí trošku jinak, jdou trošku zpátky od industrializace, zpátky ke kořenům a to se mi hrozně líbilo, takže když jsem se rozhodl v Táboře, tak první věc byla otevřít prostě naturální vinej bar, což jako musím zpětně uznat, že před 7 lety každý to říkal, že to je trošku jako odvážný, ale bylo to teda vážně dost. Možná ta energetická bezpečnost teďka jako, jo. To bys byl jako asi v kurzu větším. Ale vlastně, jak vlastně vznikla ta spolupráce možná, nebo ten kontakt s Bogdanem, nebo jako k vínu? Kdy byl ten první moment, že tě ťuklo víno? No to už bylo v Táboře, já jsem začal pracovat v jedný jako vinotéce při studiu už někdy na konci gimplu, pak jsem se přesunul do Prahy, do Brna, kde jsem vlastně studoval, no a lepší než někde doplňovat nějaký regály bylo jako si hrát na someliéra, takže od nějakých jako krůčků, když jsem teda jako říkal, že tomu jako rozumím, ale vlastně jsem tomu jako vůbec nerozuměl, tak jsem se postupně takhle jako proběhl různýma podnikama, byl jsem u Vicanů ve vinný galerii, no a potom na magistru vlastně jsem začal pracovat ve vinografu s Klárou Kolárovou, Honzou Hrošovským a do toho malého vinografu začal chodit takovej potěuchlej básník a vinář Bogdan Troják a to se mi teda hrozně líbilo, jako přemýšlel o tom víně takovýmhle stylem a pak slovo dalo slovo a začali se spolupracovat a já jsem mu vlastně pomáhal odevřít vinej bar Karlín, vinej bar Veltlín, který v Karlíně funguje doteďka. V té době to bylo velmi vtipný, protože v té době jako před nějakýma 8-9 lety vlastně bylo jediný místo, snad můj šálek kávy jako v Karlíně a každý nám říkal, jako to tady nemůžete v Karlíně nic takového prostě jako odevírat. A my jsme říkali, hele, to bude dobrý, ačkoliv jsme tomu asi ani sami moc nevěřili, ale jak si za těch 7 let se ten Karlín zmínil prostě v úplně takovou jako meku a bylo to takhle lusknutím prstů a takže to byla ta cesta a potom z toho Veltlínu jsem odjel na nějaký čas do Kanady, kde jsem si nějak jako utřeboval vlastně, co jako v životě chci dělat. A kácel stromy, ne? Se vždycky ne, já jsem nekácel, já jsem je sázel. Sázel. Já jsem našel tak po těch, co to sázeli a to je vlastně jako krásná věc, že člověk má obrovské množství času na přemýšlení, bez signálu a já jsem byl v té době jako čerstvě z té školy a byl jsem jako zvyklý jako se ponořovat do těch myšlenek, no a tam jsem si poslouchal různý filozofie a nějak jsem si to jako v hlavě takhle různě jako směřoval, až mi z toho vypadlo, že teda nebudu cestovat kolem světa, ale že se vrátím jako domů a budu se snažit nějakým způsobem dělat něco prospěšného v tom místě, kde jsem se jako narodil, což mi vlastně z toho všeho vyplnulo jako nějaký třeba můj smysl života nebo něco, k čemu se jako budu upínat a drží mě to doteď. Myslím si, že to má smysl. No všichni vlastně zaplať pámbu, protože to, co ty jsi stvořil vlastně v Táboře, teďka už zaznamenává mnoho lidí, ale jaký byly ty začátky, když jsi teda jako
si zvolil tábor. A... No tábor jsem se narodil, tábor si jako zvolil mě. Jako než, tábor že... si zvolil tebe. A tebe teda ťuklo jakože víno a gastro, když jsi s tím neměl jako krom teda pár jasně, jako no, prací. No. No to jako není úplně dobrý postup, jo, protože jako když jako v tom, když to jako tomu moc nerozumíte, tak vám to trvá jako hrozně dlouho, než to jako začne fungovat. Ale myšlenka je silná. Ale myšlenka byla vždycky jako silná, i podpora vlastně mýho jako kamaráda, s kterým jsem ty podniky otvíral, takže bez toho by se to vůbec jako nedalo dělat. A ten postup byl prostě takovej, že jsme jako měli vlastně jako hrozně hezký jako vinej bar ve starém domě, kde se narodil pan Týr, takže proto tam byl ten Týr. Byl tam i penzion, no a byla tam vlastně docela jako velká kuchyň, no tak jsme postupně začali prostě dělat nějaký jako burgery a pak postupně jak ty kuchaři odcházeli a zase noví přicházeli, tak jsme jako začali dělat nějaký obědy a postupně jsme se jako vlastně ani jsme vlastně nechtěli mít restaurace a najednou jsme vlastně byli, my jsme si pořád říkali vinej bar, ale už jsme jako byli vlastně známí spíš jako restaurace, takže se to vždycky nějak takhle jako, ten náš koncept je velmi jako fluidní, takový jako plavoucí, a, takže vždycky to bylo o tom, že servírujeme naturální, přírodní, autentický, budeme říkat přírodní, ať to nebudeme se tady terminologicky nějak handrkovat, a tak to bylo vždycky naše hlavní, jako vášeň, hlavní věc, ale my jsme vlastně, pro mě úplně normální bylo s těma farmářema pracovat stejně jako s těma vinařema. Takže pro mě bylo hrozně vždycky důležitá vlastně ta surovina. Já nejsem z toho gastrosvěta, takže já, pro mě jako to řemeslo gastronomický je převedení nějaký té suroviny na ten talíř, ale to gro pro mě spočívá v té samotné surovině. Aha. Takže pro mě to bylo úplně normální, ale jak jsem zjistil, tak to ještě jako v té době nikdo moc nedělal a postupně jsme jako asi zašli být tím jako zajímavý, že ta naše začátku to bylo hodně, ale postupně to bylo ještě, to naše zdrojování bylo čím dál tím víc jako přísnější, řekněme, prostě až do dnešní doby, kdy už je to úplně všechno z okolí a jako ono se to jako jednoduše řekne, ale trošku už se to jako provádí. No to mě právě zajímají ty kamínky na té cestě, jo, protože ta cesta té myšlenky je rovná, krásná, svítí sluníčko. Jaký ty kameny byly na té cestě? Velký, těžký, byl to ten Excel, nebo to byly ty pravidla podnikání v gastronomii, jo, různý prostě miliarda prostě byrokratických věcí, a nebo to bylo to, že ta infrastruktura těch farmářů jako nebyla, nebo možná neodpovídala těm tvým požadavkům. Samozřejmě to byla kombinace všeho, ale který byly takový ty... Ta cesta pořád jako ještě pokračuje, jo, to není nic, že já nejsem žádným jako cíli, že jo, já pořád ještě spoustu věcí neumím. Musím říct, že ten Excel to vůbec jako není špatná věc, jo, tak to jako objevuju prostě v poslední době a myslím si, že je dobrý, každý to říká, že jo, jako je to fakt pravda, jako s tím Excel. Na něj zbývá málo času, jo. No, ale bez toho to opravdu jako nejde a vlastně to ani nemá moc smysl. Takže, ale to fakt jako je otázka posledních let, což bych asi vůbec neměl říkat, ale jak já prostě bych se opravdu nechtěl prezentovat jako nějaký jako úspěšný podnikatel v gastronomii. Já jsem ti říkal, že bych se spíš prezentoval jako takový idealista v gastronomii, tak to si myslím, že by spíš mi jako sedělo. Takže ta cesta byla vždycky jako pokus omyl, něco jsme vyzkoušeli, na něco jsme personálně měli, něco jsme chvilku dělali, pak jsme zjistili, že na to nemáme, tak jsme se asi vrátili k něčemu. A já chápu, že už pro spoustu lidí ten náš koncept, který vlastně existuje, musí být hrozně otravný, protože se neustále mění a pořád zkoušíme něco nového, ale vlastně možná o tom to je, že my se už jsem přijmul tu pozici takového jako podivína, který se snaží jako hledat nějaký zajímavý věci v té gastronomii, a pro mě ta gastronomie je politika, prostě jako řeknu to takhle, má to pro mě, jak jsem říkal, nějaký jako společenský přesahy, a pokud to tak nemá a pokud je to vlastně jenom jako nákup bezejmenných surovin a jejich přeprodávání, tak mě to vlastně moc nebaví. No. A když mě to nebaví, tak to pak nejsem jako schopný dělat. Takže jako já úplně uznávám a chápu, jak to zní jako rozmazleně, ale já tam prostě potřebuji mít nějaký přesah. No. Ale to je nějaké jako moje jako osobní postižení, které si nemyslím, že je nutné někam jako replikovat. No, ty máš pocit takový, jako, že by se skoro za svoji originalitu
měl omlouvat. Já mám ten pocit vlastně, když tě pozoruju, vlastně tě pozoruju jako už nějaký ten rok, že opačnej, jo, protože to, co ty se, o co ty se snažíš, ano, jako je to fluidní, jak jsi říkal, ale to funguje podle mě v současné gastronomii, jo, jako originální věci, nápady, prostě zatraktivnění té nabídky a zvlášť ne v Praze, jako když nejseš v Praze. Hmm. Jak vlastně bys popsal to svý tábořiště, když to řeknu, že vlastně jak se to klubalo, ten tvoje podnikání na menším, můžu říct menším, menším městě? No, já jsem se vždycky, já bych vždycky chtěl, aby do mýho podniku chodili hlavně místní lidi. Mm-hmm. Ale vlastně zpětně, jako musím uznat, že jsem dělal všechno pro to, aby tak nebylo prostě. Jo. Jakože, když chce člověk jako podnikat úspěšně v Táboře, tak čepuje Plzeň a dělá k tomu hovězí burgery. To je prostě to jako koncept, prostě to je koncept jako který bude prostě fungovat. No. Ale ne, neservíruje prostě kalný naturální vína a nedělá k tomu prostě jako fermentovanou zeleninu prostě od farmářů, no. Ale já jsem jako, takže já jsem, mám takovou jako bipolární poruchu v tom, že bych jako chtěl hrozně ty místní, ale dělám všechno pro to, aby tam chodili nějaký jiný, což samozřejmě občas jsme si pak už jsme to jako přiznali a říkali jsme si, tak jo, tak budeme teda cílit spíš jako na ty lidi, co nám jako sem přijedou, ale to už poslední jako dva roky s tím covidem je takový jako vachrlatý prostě, takže i proto my jsme záhy po tom týru jsme otevřeli výčep, protože já, když jsem potkal Martina Nováka jako Sládka a majitele pivovaru Obora, tak to pro mě bylo úplně jako zjevení, to bylo přesně to, co jsem jako tak jak jsem si říkal, no takhle to musí prostě jako vypadat, jo, člověk, který si pěstuje svůj vlastní chmel, má vlastně, sladuje si, nebo nechává si sladovat svůj vlastní slad, pohání to vlastní jako bioplynkou, jak jsem říkal, já teda jako nikdy nechtěl mít podnik na víče, jako na pivo, ale tohle musíme prostě spolu udělat. A vlastně ta myšlenka lokalismu, lokální ekonomiky, udržitelnosti, ta, která se line prostě všema věcma, co v té gastronomii dělám, tak v tom výčepu, byla vlastně stělesněná, ale byl to nějaký jako nízkoprahovější podnik, kam se ty lidi prostě třeba báli míň, než na to naše víno. Takže to byl takový logický krok, který jsme otevřeli. A ten teda už, musím říct, tak už jako po pár letech se ukázal jako ekonomicky mnohem jako rentabilnějším pro Tábor, než ten náš první počin. No a hlavně si myslím, že se bude ukázat do budoucna, protože ty si před 7 lety rozjel věc, která bych řekl teďka dostává neskutečnou forsáž, jo? Což je udržitelnost, což je lokálnost, což jsou jako koncepty vztažený k tomu místu. Jo? Cítíš to i, že lidi z Tábora tě víc berou jako vlastně už jako za svýho? Jo, jo, tak jako ono to vypadá jako určitě. Já taky blbý jako mluvit jako takhle o sobě, jo, ale že jsou rádi, když se prostě nějaký táborák objeví tamhle někde ve Forbesu a tamhle prostě jako někde, jakože já nechci mluvit nějaký jako popularitě, ale je to pro to město je to prostě nějakým způsobem jako. No oni se s tebou dost často chlubí, jo. Jo. Ale chápu, že prostě bo doteďka, do té doby, než jsme teda přišli s tou jako pekárnou, tak jsem se vlastně připadal trošku jako zbytečný, jo? Že prostě jako to víno i vlastně to pivo, to jsou takový jako, to jsou věci jako na zábavu, nejsou to věci jako na nutný jako přežití. Ale s tím chlebem, to se mi teda, nebo s tím pečivem, to je taková věc, kterou člověk jako potřebuje, nebo ne každý, ale prostě často lidi potřebují mnohem víc. A vlastně tu pekárnu jsme začali dělat úplně se stejnýma jako východiskama, jako ty naše bývalý podniky. A teď teprve po těch 7 letech cítím opravdu jako vřelý přiletí a lidi mě zdraví na ulici a říkají mi, že ten chleba je fakt výborný. A už jako oni sami už si to nemusí ani jako nějak jako zdůvodňovat a tak dále. A můžou mít tu širou radost. A to mě teda poslední měsíce teda dělá jako fakt šťastným. No, no ty jsi s tím chlebem, pekárnou, pečivem vlastně začal než teďka vlastně si rozjel pekárnu. Byl to logický vyústění, anebo si vždycky jako bral jako součást nějakého gastronomického přemýšlení tu pekárnu, nebo
nebo jsi cítil ten trend? Jak jsem teď naznačil, já nevím, no, někdo jako říká, že jako někde jako cítím nějaký trend, tak to udělám, ale nemyslím si, že to tak úplně jako je, jo, že já jsem prostě chtěl dělat, v Táboře prostě nebyla dobrá řemeslná pekárna a každý tady mluví, nebo spoustu lidí mluví o Táboře, jako že to je gastronomicky jako zajímavý, no ale pokud tam nebude prostě dobrá jako řemeslná pekárna v roce 2022, tak jako to tam něco chybí, takže to jsem jako chtěl udělat a chtěl jsem se zavděčit těm táborákům. Jako je to pro mě jako hnací motor. Já v tom městě žiju, jsem tam každý den, takže mi je jako hezký, že tady prostě spolu děláme rozhovor a že prostě udělám tamhle někde rozhovor nebo jako že se někde napíše o týru, ale já chci prostě být prostě na tom místě a chci těm lidem, s kterýma tam žiju a s kterýma se každý den potkávám, dodávat něco, co oni potřebují a mě těší to vyrábět prostě. No, no lidi s tvojí energií, myšlením, jako nacházejí jakoby relativně snadnějc lidi, třeba dejme tomu k sobě v Praze. Jak jsi nacházel lidi k sobě v Táboře? Byl to vývoj? Nebo? No je to nějaký vývoj, že jo, a ty lidi tam potom, jak se jako posuneme a řekněme, že se prostě třeba jako zkvalitňujeme, tak už ten Tábor, že on má nějakou kapacitu v tomhle tom, takže pak jsme museli přikročit nějakým jako importům prostě. Dařil se ti import nějakých? Jo, tak prostě víceméně jsme se domluvili s Luďkem Nolejším, který chtěl žít prostě na malém městě, nechtěl žít v Praze, v Táboře, dělal vojnu a studoval a říkal, hele, ty otvíráš pekárnu prostě, tak nepotřebuješ pekáře, říkám, no tak to bych asi jako potřeboval, no že co, jo. A stejně, a pak to vlastně bylo i s Aničkou Vývodovou, že jo, která dělala v SC a vlastně ten vývoj byl podobný, takže to je jako hezký, že ty lidi jako oceňují nějakou tu lokální tam snahu a baví je to taky a nemusí to dělat v Praze, můžou dělat v Táboře, tak se k nám jako přistěhujou, ale tak to je dobrý, no, to mě baví. No a tvůj příběh s kaprem, ty jsi ho určitě někdy vyprávil, ale kde to začalo? No, já jsem šel projít kolem řeky, což jsem jako během toho covidu docela dělal. Říkal jsem si, že teda budeme mít malej koncept, kde bude prostě jedna kuchařka a bude vařit prostě jenom jako tří jídla prostě. A teď jsem přemýšlel, odkud to jako budem zdrojovat a tak dál. No a pak jak jsem byl už jako rozejtej a takový rozehřátej, říkám, ty ale proč tři, jo, prostě, jakože proč ne jenom jako jedno, jo, teď jako my jsme, jako už jsme potom byli takový podnik, za kterým se jako jezdí a tak dál, no a mě jako hrozně rajcovala představa hospody, kde se dělá jenom jako jenom jedno jídlo, jo, prostě, že já to je trošku moje chyba, že se jako se snažím na sebe koukat jako na zákazníka, který si říká, já bych tam jezdil, ale to už si musím zakazovat, protože není dobrý, když takhle přemýšlím prostě. A říkám, tak prostě budeme dělat jako jedno jídlo a budeme dělat prostě toho kapra, to už je otázka, to už je taková věc, kterou mi i trošku vnukla Hana Michupulu, která jako už orodovala dříve a věc za produkci nějakého jako zajímavého kapra, protože dává to absolutní jako logiku, jo. Jižní Čechy jsou úplně plný rybníků, kde se produkuje spoustu kaprů a spoustu z nich se jako vyváží do Francie, do Německa, do Polska, ale v Čechách se vlastně vůbec... Je vánoční jako vůbec, věc. No a nemá to vlastně žádnou popularitu jako mimo to. A říkám, no a tak to je přesně úkol pro nás, jako my nemůžeme prostě dělat nic jiného, než jako dělat jako kapra. Domluvil jsem se s místním jako velkým rybníkářem, panem Pechou. A říkám, hele, jestli chceme, aby lidi jedli kapra, musíme stanovit nějaký jeho kvalitativní limity. Musíme zkusit udělat biokapra. Žádný tady neexistuje. Až bude biokapr, můžeme se od toho odrazit a říct, ale i ti normální kapři jsou vlastně jako dobrý, aha, pokud se dodrží nějaký podmínky toho chovu a pojďme to prostě takhle rozjet a pojďme prostě prodávat jako víc kaprů tady v Čechách. Což se mu samozřejmě líbilo, že jo. A teď jsme vlastně na té cestě, komunikujeme s ministerstvem zemědělství a do pár týdnů by mělo začít to přechodní období na ten biorežim. Je to úplně něco novýho, je proto zemědělství. Čtyři rybníky, ale do budoucna určitě i víc. A rádi bychom zavedli prostě normálně certifikovanou produkci biokapra a víme, že prostě v Rakousku ty věci jako fungujou a není důvod, proč by to nemělo fungovat tady. A takže
tam jsem se vlastně, tam jsem si ten řetězec mohl jako ošahat už od začátku, jo, že OK, já tam do toho rybníku nechodím to lovit, ale jako byl jsem u toho, aby jsem u toho do začátku, ty standardy se nějakým způsobem vyvíjí a můžu vlastně, můžu jako říct, že opravdu to, co máte na talíři, tak jako vám vyprávím jako ten příběh, ale ne ve příběh ve smyslu nějaký jako vymyšlený pohádky, ale seriózně vytrasovaný příběh původu toho, toho masa, bílkoviny, jak to chcete nazývat na tom talíři prostě. Rozuměli tomuhle nápadu tví zaměstnanci, lidi a samozřejmě host? Jako jak se k tomuhle, když to rozjel, tak jaký byly reakce? No tak kapra se lidi bojí, jo. Prostě to je jako... To, no to je jednoduchý, protože jako má tam tu kapřinu, jo, takovou ten, takový ten specifickou, ten specifickou, no? Chuť a kosti, jo. No a my jsme už ale rychle začali brát úplně malý kapříky, který nejsou zas tak jako... Protože tady, když se člověk jde koupit rybu na Vánoce, tak většinou nějakýho, jo, nějakého velkého 2,5, jo, že to je prostě odznakem toho úspěchu, jako jo. Tak... Když člověk ale vezme nějakého mladšího kapra, třeba kolem kila, kila a půl, tak tam toho tuku není tolik, nebo skoro, není tam skoro žádnej a není tam ta jako nepříjemná kapří chuť. Jo. A když se to pak vyfiletuje a prořeže, tak tam nejsou ani ty kosti, nebo je jich tam minimálně teda. No a potom ty lidi odcházeli z toho týru a říkali, no tak asi ten kapr teda chutná takhle, tak to asi jako jíst můžu prostě, jako, že to je v pořádku. A mně to vlastně vždycky přišlo jako skvělý marketing, jakože když člověk mění jako lidem úplně jako pohled na nějakou věc, tak si myslím, že to jako i z toho marketingového hlediska, čemu už teda nerozumím, je jako dobrý nástroj, no. Takže jsem si to jako obhajoval vždycky tím, že to je jako crazy, ale že to vlastně vždycky dává smysl a že... Mně další věc, co záleží, je ještě, každému se hrozně líbí, když přijede do Itálie, do Francie, do Rakouska, jak jako regionální jako speciality tady v Itálii, tak jedny torteliny, tamhle druhý, což tady prostě jako hrozně vymizelo a mně se líbí něco takového jako znovu třeba udávat prostě na tu gastronomickou mapu, takže prostě do Tábora nebo do Třeboně prostě přijďte prostě na toho kapra, který je tady prostě tady 600 let, je tady prostě vychovaný tady v tom rybníku a vy ho máte tady na talíři. Až pojedete prostě někam jinam, tak tam zase budou mít něco jiného a myslím si, že tím jako vzniká ta gastronomická mapa a zajímavost, ne, že každý prostě dělá hovězí burgery a já to nechci kritizovat, prostě já vůbec nechci, jenom z mýho pohledu to není jako uspokojivý, no. A nebo že prostě všude budeme mít teď prostě fóčko a rameny a tak dále, to je jako trendy, je to jako hezký, ale jako je to vlna, která se bude někam jinam, ale myslím si, že ta regionálnost, ta lokálnost je věc, která jako přežije vždycky, protože v to věřím, prostě to neříkám, no, jako nehlásám, že to vím, ale to myslím a myslím si, že už se za pár let jako osvědčilo, že ten trend je stoupající a nikam nějak jako nepadá. Nemáš pocit, že vlastně kapr je v něčem lehce podobný naturálním vínům, protože se jich lidi lehce bojí? No jasně, no. Já jsem jako zvyklý fungovat v tomhle stý jako ostrekezaci, prostě jako, že jsem zvyklý, že se mi lidi smějou, takže... No ne, jako oni se toho bojí, neví, neznají a vlastně jako pak někdo, kdo vlastně ten trend jako jede, tak vlastně oni mají strach taky... z toho, aby nebyli za blbce, že jo? Nebo jako, aby trochu tomu uměli porozumět. Hmm. Jak jsi třeba z tvýho pohledu propagoval vlastně, nebo ne, propagoval, jak jsi vysvětloval, nebo si učil lidi k naturálnímu vínu? Jaký byly ty, protože ty jsi jeden z těch, který vlastně propagátorů a viditelných, prvních možná. To ne, stojí, tak jako první ne, ale... Druhý, třetí. Druhý, třetí, ale... Je to těžký, jo. Je to prostě, já fakt jako to mám odžitý a v tom týru na začátku jsem byl za barem vlastně jenom já. Aha. A takže mám s tím jako hluboký zkušenosti. A já vlastně už teď jako... Jsme zabedění jako Češi, nebo to je obecná lidská vlastnost, jako že ty... Já teda musím říct, že na to jako neznám odpověď, jo. Že je to asi jako generační věc, je to prostě nějaká historická...
spoustu lidí vlastně už jsou jako zvyklí na nějaký svůj daný produkt a nechtějí to, taky prostě s pivem prostě člověka, který má rád Plzeň, taky nepřindoučíte prostě na malý pivovar, nebo nějaký malý procento, jo, a zase nějaký velký procento ne, jo. Mm. Takže já spíš už teď jsme se vlastně, jak jsme se přestěhovali, tak jsme v takovém jako sklepě, který si dá jako trošku hůř najít, takže teď tam vlastně lidi přijdou a už jako ví, co čekat, a myslím si, že je to pro obě strany jako lepší, aha, že tam nedochází k nějakým jako nedorozumím, že ty lidi nedostávají něco, co nechtějí, a já jim nemusím nabízet něco, co zase nechci já, takže spíš to nechávám na tom trhu prostě, ať si jako řekne, a asi nechci nikoho jako už jako přesvědčovat, jakože ať si každý jako pije, co chce, a já nabízím tohle, už se to asi ví, tak prostě asi každý ví, co u mě jako dostane, a buď ho to baví, nebo ne, ale ať si každý vybírá, ale nechci asi jako evangelizovat a překlápit. No, nemá to cenu, je to zbytečně jako na sílu, ale tomu člověk prostě dojde, že jo, tak v 28, 27 to člověk chápe trošku víc husicky prostě, a v 35, co je mi teď, už takový ambice ani nemá, a vlastně zjistí, že to je zbytečný. Vidíš jako nějaký trendy v přírodních vínech, jako kam se ten svět přírodních vín ubírá? Já si myslím, že je to ten trend je vlastně, mi to přijde, že je to pořád jako o stejné věci, jo? Že pro někdo nebo takhle. Já bych možná chtěl říct, co nechci vidět prostě v tom přírodní víne, což je vidět teď jako hrozně moc. Že přírodní víno jako není o tom, že to je kalná oranžáda prostě v průhledné lahvi s pitivou etiketou. To je jako, to o tom to vůbec není. Přírodní víno je o tom, že je vyrobený prostě z biohroznů. A vy, ty nebo já, tomu vinaři platíte víc peněz možná, než nějakému komerčnímu vínu, protože platíte člověku, který nějakým způsobem se diverzifikuje nějaký zemědělskou půdu, nepoužívá prostě chemické postřiky a má tam spoustu života na tom vinohradu a tak dál. A kvůli tomu mu ty peníze prostě platíte. Potom, že to víno v tom sklepě nějakým způsobem nemanipuluje, kvasí spontánně, nefiltruje, to je spíš jako estetická, ale ne už ta filozofická a ta podstatná prostě otázka. Takže každý přírodní víno prostě musí být vyrobený z biohroznů. Můžeme vést debaty o tom, jestli to musí být certifikovaný nebo necertifikovaný, ale prostě ta myšlenka tam musí být. A pokud to tak není, tak to víno není přírodní a může být v amfoře, může být prostě oranžový, může být kalný, ale vůbec to jako nemá žádný smysl. Jo. A to si myslím, že je trošku trend, který tady nastává, že všichni si všimli popularity naturálního vína a teď se produkují jako amforový vína a vína z petnaty a tak dál, který ale postrádají to nejdůležitější. A to si myslím, že je trošku jako nebezpečí tohohle z toho světa, že pod ten jako lákavý marketing se dostanou věci, které tu myšlenku nenaplňují. A certifikace je něco, co existuje, co se uplatňuje, nebo začíná to teprve? Jako jaká? Toho, že něco, nebo že nějaký producent je bioproducent vína? Ne. No samozřejmě to funguje už 30 let a je to úplně stejný jako s zelenářem, nebo to jako, to je standardní prostě, jo. Ale třeba v Rakousku drtivá většina vinařů, kteří dělají naturální vína a mají to i ve vinařském zákoně, tak jako musí být biocertifikovaná, jinak to nemůže nazývat naturální víno. A v Čechách žádná taková legislativa není. Já mám takový prostě projekt, který se jmenuje Veritas, který by měl, má ambici jako vytvořit nějakou naturální vinnou certifikaci, která by to, co jsem tady teď řekl, tak by nějakým způsobem hlídala a tak dál, ale je to poměrně jako složitý proces, který ještě asi bude chvilku trvat, protože týká se to spoustu lidí, spoustu na to mají jiné názory, takže, ale myslím si, že nějaké ohraničení by to mít mělo, protože teď si vlastně na tu etiketu může napsat kdokoliv, že je to naturální víno, nikdo tomu nic nebrání. Jo, prostě. Takže tím vlastně ta samotný hnutí potom trošku ztrácí tu kredibilitu, protože tomu rozumím, tomu argumentu, že prostě, ale proto je dobrý být součástí té komunity, protože tam
pořád ten rybník je relativně malej, takže vy jako víte, nebo tušíte a tak dál. Takže v tom je to taky krásný, že vlastně i když ty certifikace budou, tak vždycky bude možnost nějakého jako podvůdku a tak dál, ale vždycky to je založené na nějaké jako znalosti a důvěře teda. Ty jsi jako velmi osvícený člověk, který jde za hranice svého podnikání. Jo? že vlastně, co se týče jedna kapra, že pouštíš vlastně se i do toho mimo restauraci. A ty se spustil, nebo byl jsi jedním z těch hnacích motorů toho sdružení Jíme jich. Jo? Jak to funguje? Jak to běží? No to je vlastně taková hezká věc. Já jsem byl takový osamocený v těch jižních Čechách a vlastně měl jsem kamarády jenom jako v Praze, jo, nebo gastrokamarády, jo. Asi Martin Steingl v SC a lidi kolem Esky a takový jako pár dalších lidí, který jako, no, Pavel Bíček a ty, který jako ten smysl toho zdrojování jako jedou a já jsem si říkal, já nechci pořád jezdit do Prahy, já tady chci prostě fungovat v těch jižních Čechách, že jo. No a tak jsem psal, teda musím dát kredit Hejlíkovi, kterému jsem psal, jako asi mi, on to ví, že jo, tak jako ať mi dá nějaký tipy, tak mi dal tady tipy prostě na pár restaurací u Jiskru, Sůl a Řepa, Pavel Drdel a Klikovi Budějovicích, tak jsme nějak dal dohromady, potkali jsme se v Táboře a už asi 4 roky jako děláme několik akcí, děláme nějaké své produkty a teď budeme mít i nějaký novýho člena a snažíme se prostě tu myšlenku, kterou víc a míň, každý z nás aplikuje ve svých provozech, tak to myslím toho zdrojování lokálního, tak posunou dál a propagovat jim. A má to i nějaký ekonomický rozměr, že třeba se vám jako líp nakupuje, když jste 4? Jo. Také tam je dobrý, že tam o tom vlastně vůbec jako nějak nerozhoduju, takže tam jsou i lidi, kteří dokážou s tím Excelem pracovat líp než já prostě. Takže my třeba jsme si nechali dělat, jsme zajeli za Petrem Maradou, vinařem, a tam jsme si řekli, my si o tebe koupíme 12 lahví tvýho vína, dáme si na to svou etiketu, tady si ho namícháme a my si ho koupíme za tu cenu, protože se koupíme 12 lahví prostě, no. Tak stejně to funguje s Landcraftem, že dáme gin. Teď třeba jsme máme novou členku z Českého Krumlova, a takže teď můžeš prozradit, anebo nemůžeš ještě? Ještě ne, to není oficiální. Takže teď se třeba jedná o tom, že jedna farma nezaváží do Budějovic, ale protože už tam bude mít Kliky, a tak už má cenu tam jezdit. Takže to, určitě, to je vlastně jako hlavní myšlenka tohodle. No, to je velmi správná myšlenka, jo, protože to, jak já vidím český gastro, jak je fragmentovaný, jak je prostě strašně moc solo kaprů v tom rybníku, když to řeknu, tak ono by hrozně benefitovalo z toho, když by se umělo propojit, jo? Nebo když by se umělo nějak jako združit. Já to vidím u sebe ve firmě, protože těch hospod máme víc a máme, snažíme se podnikat s nějakou myšlenkou, tak to má určitý jako velký výhody. Jo? Myslíš si, že tomu i něco třeba brání, že třeba hospodský na jihu se umí domluvit a já nevím, jako jiný hospodský se třeba jako neumí domluvit, nebo jak vidíš ty tu gastroscénu, protože ty máš ten přesah, vidíš, jak to funguje. Neměli jste problém se domluvit, anebo bylo to takový jako namlouvání třeba delší, nebo jste se domluvili hned na jihu? Já si myslím, že tam je úplně jasný vzorec, a to je, že nám všem je nějak tak stejně, jsme z nějaký stejný generace, všichni jsme nějaký čas žili v zahraničí. Kvalitní koncepty máte taky, jako takový vyprofilovaný? Ale to, že jsme ve stejný generaci a to, že máme nějakou zahraniční zkušenost, je proto podle mě úplně jako nejzásadnější a vlastně přemýšlíme o tom jako dost podobně. Což jsem ani nevěděl, ale vlastně úplně všichni nějaký čas strávili nějaký čas v zahraničí a myslím, že to je docela jako nějaký předpoklad. No. Takže my nikoho, když by někdo novej nás oslovil, tak my ho jako my nikoho nepřemlouváme, ale když tam někdo bude chtít, tak vlastně ukazuje se, že relativně čím víc těch lidí, tím to může být jako zajímavější, protože ta skupina bude mít jako skupina, no, ta sdružení teda bude mít větší sílu a může právě dělat víc těch ekonomických a nejenom ideových věcí. A může asi i komunikovat daleko líp jakoby s místní samosprávou, že jo, turistický odbory, že jo, nebo
nějaký věci, propagace určitýho mikroregionu. Daří se vám takhle jako třeba s tou státní správou nějak už, že si vás třeba všimla? Jako, že... Jo, určitě, my jako jsou ty masky a potom je Česká centrála cestovního ruchu, takže myslím si, že pokud požádáme o nějaký marketing nebo tak, tak není problém a si nám jdou vstříc. Možná to nevyužíváme dostatečně, protože třeba ty naše kanály jsou jako efektivnější prostě než... než ten Instagram váš má větší zásah než jedný centrál. Než tohle, ale asi nám nikdo neháže klacky pod hlavou a no, asi jsou rádi, že se něco takového děje. No. Co ti dal a co ti vzal COVID? Já jako moje manželka mu mě říká, že jako rád trpím, jo, takže prostě já jsem takový, jako já se v tom trošku jako vyžívám a vlastně když něco nemůžu, tak mě to jako motivuje a já spíš blbě funguju v době jako blaha. Kdy je v pohodě všechno. No, tak tomu to jako neumím. To takže jako, ti víc dal? Jo, určitě. Člověk opravdu začne prostě víc pracovat s tím Excelem prostě a začne ty věci dělat rozumějíc a nejenom jako ideově, ale zjistí, že prostě pokud ten podnik jako ekonomicky nefunguje, tak nemá právo na život. Mm-hmm. Nebudeš někdy, protože ta tvoje energie se zastavit nedá, neplánuješ jako expandovat třeba někdy mimo tábor, anebo ten tvůj tábor ti bude souzený jako na vidy? Jak to máš v té hlavě zavřený nebo otevřený? Protože si myslím, že lidi jako seš ty jsou z principu úspěšní. A to je jedno, jestli ten Excel vyjde, anebo jestli to je dřív nebo později. Jo? Protože jako s tím nábojem, s tím přemýšlením, s tou aktivitou, energií, prostě to tak jako na tom světě, jako podle mě to tak jako funguje. A až se ti dotáhnou ty projekty na úroveň, že budeš mít biokapry a budeš mít prostě přírodní vína se rozjedou monumentálně a pekárna a všechno. Nebudeš mít choutky? Jako... Ne, já prostě taky mi nějaký věk a chci prostě taky jako mít čas na jako rodinu a manželku a tak, takže já, můj cíl je, aby ty podniky, které vedu, byly prostě úspěšný, jako ekonomicky úspěšný, myslím, to je teď, tenhle rok je, jsem si stanovil jako no ideas, just money prostě, jako, což jako fakt se, do toho se tlačím, ale jako musím. Aha. Takže teď to chci všechno stabilizovat, chci ukázat, protože mi to je trošku trapný, jo, a to je jako všichni říkají, jo, to je hrozně sexy, jak to jako vypadá, ale ono jako to tak sexy to není, když ty peníze to nevydělává, takže já bych chtěl dokázat, že ty moje myšlenky v té gastronomii prostě můžou fungovat a můžou prostě vydělávat peníze, ale co se týče nějaké expanze, tak to spíš ne, protože to je jako já to chci všechny ty věci dělat v táboře a chci, když už třeba, tak se chci nějak jako vertikálně integrovat, jakože když budu mít pekárnu, tak já už prostě nemůžu se dočkat až pekárna, nebo jako teď tlačím pekárnu, aby se nějak stabilizovala, abych mohl najít zemědělce, který mi bude pěstovat pšenici a najít mlynáře, který najít spojit se s nějakou další pekárnou a najít jako mlynáře, který začne prostě znovu rozklapá svůj mlýn. To zní hrozně romanticky, já vím, ale můžu prostě říct, že ten chleba je vyrobený z pšenice, která tamhle roste a protože je dělaná takhle, tak tam běhá víc zajíců a jsou tam remízky a ten chlápek, který to řemeslo třeba ještě trošku uměl, tak mohl obnovit svůj mlýn a to jsou věci, které mě jako zajímají a takže spíš než jako růst, tak jako růst dovnitř a nějak se jako takhle ty věci integrovat, no jako s tím kaprem vlastně, no jakože. Jak si udržuješ motivaci v době, kdy vítězí jednoduchý, masový, v podstatě průměrný věci? No, tak na člověku občas dolehne nějaká jako tíha, no, ne, že ne, prostě, tak jako já si třeba myslím, že to, co dělám, je správný a když se ten jako úspěch, hlavně teda ekonomický, jako nedostavuje, tak to člověka, ale jako nikdy trošku otráví, jo, ale pak jsou zase věci, které člověka potěšejí a tak to je asi v životě, že to je tak jako nahoře dole, ale jako nejsem vždycky jenom jako rozesmátej a jako nadšenej a jako občas si to člověk prostě jako trošku řekne, no, jakože
sakra, ale pak zase jede dál, no. Hele, co, jakoby, je to takový téma, který vždycky naťukávám, protože gastronomii brzdí lidi, že jo, jako myslím tím, že nejsou, že buď nemají tu průpravu, dejme tomu gastronomickou. Jak ty se koukáš vůbec na ten, na možnost tvorby svýho týmu, jak to jako vnímáš? Myslíš si, že bude líp, jako že ty lidi se do toho gastra nějak vrátí, třeba když mluvíš jakoby optikou toho menšího města, nebo to já, tak teď, nevidíš? Teď dobře. Já řeknu prostě příklad ze svého města, jo, kde prostě jedna celá jako úspěšná restaurace tak vlastně ztratila celý svůj tým, protože celý ten svůj tým přišel do jiné restaurace, kde ten majitel slíbil celému tomu týmu, že ty peníze prostě budou mít jako na pásku a nebudou je mít prostě na černo. Jako na černo prostě. A to je. Si myslím, že je jako úplně základní problém celé české gastronomie, že už se to asi zlepšuje prostě, ale že je to vlastně jako nepsaný pravidlo. V Praze možná už tolik ne prostě, ale myslím si, že taky dost prostě, že ty lidi prostě dostávají prostě základní plát a zbytek dostávají někde jinak, a když pak ten člověk prostě už mu není 27, ale je mu prostě 35, tak si třeba chce vzít nějakou hypotéku, ale tomu člověk nedá, protože prostě tomu nikdo nedá, protože má přiznaných málo peněz, a myslím si, že to je hlavní problém jako tohodle. Já se otevřeně přikláním nebo přidávám do stoupenců tvého názoru. Takže musí to být těžký pro ty, kteří byli zvyklí na ty devadesátky a podnikat v nich. Spoustu lidí tu černou keš taky potřebuje. To jako si přiznejme. Ale jo, určitě. Ale lepší se to. Já jako v to doufám a jsem rád, že jsi to zmínil, protože si myslím, že ono taky spousta lidí je zaparkovaných v těch černotách, že jo? V těch jako černých místech. Takže s tebou souhlasím, že tohle jako je jedna z těch jako nástrojů, který by český gastronomy mohli pomoct. Jo, já jako taky nejsem prostě úplně lilie, jo, prostě, ale takže nechci nikoho rozhodně obviňovat prostě, protože ty podmínky prostě v tom jsou fakt jako těžký, a ale vlastně myslím si, že to je primární věc tohle, že prostě pokud že pokud ty peníze tam budou prostě dostatečný a standardní jako v jiných oborech, tak jako to řemeslo samotný je hezký, ale když ty lidi budou všechny ty předčasy a všechno a mít zaplacený, tak to jako fungovat bude, ale je to cesta pro nás všechny prostě, no. Není to tak, že by byli hodní a zlí, ale je to, a myslím si, že to nastupuje, protože ten hlad po těch lidech bude tak velký, že se to, tohle z toho tomu, ten COVID tomu dost jako pomůže, že ty lidi tam prostě, že ty majitelé budou prostě opravdu chtít ty lidi si udržet, a tohle z toho prostě bude jeden z těch nástrojů hlavní. Mění se podle tebe i host na menším městě, jo? Protože mě vždycky fascinoval příklad obědu, jo? Kdy lidi jako, když stojí v oběd 120 korun, tak jako s tím měli gigantický problém, ale nevadilo jim, že jdou na kafe croissant ráno a dají 150 korun, jo? Jako když to řeknu a možná trošku natáhnu. Nebo si koupí cigarety a tak dále. Jak to vnímáš? Roste v Táboře i kvalita hosta? Jako místního? Nebo je to furt jako boj o cenu? Já nevím, no. To jako obědy, to jsou jako věc, který jsem jako zkoušel, a tomu jsem vlastně nikdy jako neporozuměl. To ten věci nemá logiku. Takže to pro mě bylo tak jako stresující, že jsem vlastně, já na to neumím odpovědět. Já bych si něco vymýšlel, takže fakt nevím. Jakože já jsem o tom přemýšlel tolikrát, že nevím. Nejsi sám, nebo jako ty to říkáš, jako kdyby to všichni znali odpověď, protože to nezná odpověď vůbec nikdo, jo. Podle mě jako je opravdu složitý, jako to nemá logiku žádnou. No, takže jo. To nevím, a někoho bych jako, nevím, jestli to je něčí chyba prostě, ale je to téma jako složitý, no. Jakože my jsme v týru, když jsme dělali obědy, jak jsme se snažili to dělat jako přesně tak, jako jak z naší filozofie, a tu cenu mít prostě jako nízko, tak jako nějak to fungovalo, ale vlastně by to mělo podle mě fungovat mnohem jako líp. A
To je složitý. Tak pojďme k jednodušším, nebo k jednoduššímu asi ne, ale ty seš, nebo jste dělali festival, food festival, společně jakoby získali, no to nebyl jako food festival, no to bylo jakoby vtažený k tomu covidu. Co chystáš na tenhle rok, protože na co se můžou lidi těšit, kromě toho, že budeš teda jako se fokusovat na no ideas, jo, ale já ti to nevěřím, jo. Jako. Ne, to už to jedu měsíc, až jsem to vydržel. Mám jako je suchý únor, tak já mám jako jo, ne, jako myšlenkově suchý rok, myslím. A tak já dělám, vlastně teď skončila jedna krásná akce, to je Bottled Alive, koukám, že to máš napsaný, tak to bylo moc hezký. To je taková přehlídka naturálních vinařů Československa. Už to má nějakou svoji tradici, teď byl pátý ročník, takže 50 vinařů. Sjede se tam vlastně ty lidi i přesto, že jsem vlastně... A kde to bylo, aby i ten, kdo o tom neví, věděl? To na Střelnici v Táboře, aha, to je takový spolkový dům. Plus ještě v divadle, protože jsem to rozsekal na tři části, tak aby všude nějak bylo kolem těch 100 lidí a chtěl jsem po lidech krom očkování PCR testy a přes všechny ty složitosti, jich tam vlastně přijelo stejně jako ty minulý roky, takže jako ta rodina toho naturálního vína jako zafungovala a to setkání bylo strašně hezký a všichni na to byli dost vděční, protože vlastně se docela dlouho neviděli, protože to setkávání bylo dost teď omezený. No a myslím, že tenhle rok mě čeká už teda 10. ročník, což je teda děsivý festival Naše chutě, což je takový jako gastrofestival, který jsem začal ještě předtím, než jsem začal dělat týr a který vždycky měl jako propojovat ty farmáře s těma restauracema a teď jsme to trošku jako překlopili, že to je takovej, že tam jsou všichni z jíme jihu, plus naši kamarádi a je to takový příjemný odpoledne v neděli zase na zahradě Střelnice, někdy kolem vždycky v polovině srpna to je, tak snažíme se vlastně tam dávat všechny ty naše myšlenky, takže všichni vařejí, minulý rok museli mít všichni jedno jídlo z kapra, samozřejmě všichni to musí mít nějak ozdrojovaný, nepoužíváme tam žádný jednorázový nádobí, ale spolupracujeme s místním diakoní, rolnička, půjčíme si talíře, máme tam vlastně mycí linky a lidi si prostě myjou jako porcelánový talíře a tak děláme si takový jako festival, tak jak nás to jako baví prostě, no, jakože, tak jako vlastně i ty dnešní díly, protože tu byl i Martin Jiskra, jsou jako pozvánka, jo, do jižních Čech. Já úplně nevidím druhej, možná trošku jako na Moravě, ale vlastně v Čechách vy jste takový jako lídrovský region, jo, v konceptech, v energii, v tom, jak o tom přemýšlíte. Co by si spřál letos? Co by bylo fajn, aby skončil covid asi, ale máš nějaký jako předsevzetí kromě Excelu? Jako chci vydělat peníze. Chceš vydělat peníze? Tak já ti přeju, ať se ti to daří, protože jako lidi jako ty, jednak obdivu, jednak si myslím, že to je to koření toho českého gastra. A to, že se občas jako v gastru ty peníze jako nevydělají, to tomu prostě jako patří. Jo. I Tomáš Karpíšek říká, občas prodělek je taky kšeft, jo, ale to by nemělo zabít myšlenku. Takže já ti strašně moc děkuju, že jsi dorazil do podcastu. Hrozně moc se těším, až dorazím do Tábora. A ať se ti daří hlavně. Děkuju moc za pozvání, bylo to milý. Díky. Díky moc. A nakonec děkujeme i Petrovi Olbrichovi, který je marketingový ředitel Makra. A i Makro vlastně nám pomáhá to, aby vznikaly takovýhle propagační podcasty i pro jižní Čechy. Takže díky Honzo, že jsi dorazil a budu se těšit, až se potkáme buď na Founders, anebo u tebe v Tyru. Tak jo, díky za pozvání. Díky moc. Povídání s profíky od české gastronomie.